Dobrý den, vážení diváci. Chystané rekonstrukce silnic a putovní výstava 7 divů Olomouckého kraje. O tom bude náš dnešní magazín. Vítejte při jeho sledování. Olomoucký kraj připravil 11 projektů zaměřených na výstavbu a rekonstrukci silnic 2. a 3. třídy, které jsou v jeho vlastnictví. Peníze na ně chce získat z dotačních programů Evropské unie. Ty projekty mají hodnotu 450 milionů korun, podíl kraje by měl být zhruba 70 milionů korun. Počítáme s tím, že ten náš podíl budeme financovat z úvěru od Evropské investiční banky. Největším projektem v této sumě je silnice mezi Štemberkem a Uničovem. Dojde vlastně k rekonstrukci konstrukční vrstev vozovky, dojde k opravě propustů a mostů. Začátek stavebních úprav bude v Uničově na okružní křižovatce, konec ve Štemberku. Celková délka úprav bude 13,8 km. Silnice se má opravovat jen mezi obcemi. To znamená, že nebudou upravovány vozovky v intravilánu obcí. Toto bude pak předmětem jiné investiční akce. Obyvatelé Olomouce by se mohli dočkat přestavby frekventované křižovatky ulic Dobrovského a na Střelnici. Má se tady stavět rondel. Náklady na rekonstrukci této křižovatky budou zhruba 38 milionů korun. Podíl z regionálního operačního programu by měl být zhruba 32 milionů korun a částkou 4,5 milionu ještě na těch celkových 38 milionů korun by mělo přispět město Olomouc. Tady budou zadavatelé dva, vlastně Olomoucký kraj a statutární město Olomouc. A v rámci této akce dále ještě dojde k rekonstrukci kanalizace a vodovodu v ulici Studentská. Olomoucké hejtmanství plánuje nový rondel i v Přerově na křižovatce ulic Tržní, Polní a Dluhonská a také v Zábřehu. Další silnice se mají opravit v Brodku u Konice nebo na trase z Javorníku do Mikulovic na Jesenicku. A to není všechno. Rekonstrukce se budou týkat například úseků Úsov, Medlov, Litovel, Pňovice. Na investice do dopravní infrastruktury bude 27. března vyhlášena výzva z regionálního operačního programu Střední Morava. Zde je připraveno asi 380 milionů korun, takže kraje, to znamená kraj Olomoucký a Zlínský, mohou podávat své projekty až do konce května. A pak se budou projekty hodnotit. Přibližně na konci prázdnin letošního roku už by se mělo přesně vidět, které silnice budou z regionálního operačního programu Střední Morava podpořeny a které ne. Úspěšná anketa 7 divů Olomouckého kraje bude mít svou putovní výstavu. Postupně se představí na 7 místech v celém regionu. Vítězem prvního ročníku veřejné ankety se stala přečerpávací elektrárna Dlouhé Stráně. Mezi nejlepšími 7 figurují dále Rychlebské stezky, Zlatorudné mlýny, Hrady Bouzov, Helštín, Muzeum historických kočárů a také Olomoucké tvarůžky. Jednak připravujeme druhý ročník této ankety a jednak jsme se rozhodli vrátit k tomu prvnímu ročníku a uspořádat speciální výstavu. Ta výstava se postupně představí ve všech těch 7 divech, které zvítězily v loňském roce. Výstava začíná už 15. března v obci Černá Voda, u které jsou Rychlebské stezky pro horská kola, a v říjnu končí na Bouzově. V druhé polovině července má zastávku na Prostějovsku v Muzeu kočárů v Čechách pod Kosířem. Je to výborný nápad, neboť mnoho lidí veřejnosti třeba nepochytlo, že se tady takhle ta akce uskutečnila. Myslím si, že to byl impuls pro veřejnost, která se více zajímá o kulturní památky. Výstavu uvidí také návštěvníci 5. ročníku akce Josef Kol, což je z mistrů kolářského a kočárnického řemesla. Ten termín této velké akce bude 21. a 22. července, kdy to proběhne v Čechách pod Kosířem, jak teda v Muzeu kočáru, tak hlavně v Zámeckém parku. Cílem je samozřejmě propagovat zajímavá místa našeho regionu, ale také dát možnost prezentovat se těm méně známým. Příkladem může být Hradisko Obersko u Loštic, o kterém málo kdo ví a přitom je staré 3000 let. Prvního ročníku ankety se zúčastnilo na 4000 lidí. Kteří hlasovali a vybírali z 21 nominovaných zajímavostí, vybrali těch 7 opravdu nejzajímavějších. Tato v Česku ojedinělá anketa má i své webové stránky www.7divuok.cz. Druhý ročník by měl probíhat podobně jako první ročník. Jedinou změnou bude fakt, že ty památky budou nominovat přímo občané, neboli my jim nedáme těch 21, ze kterých mají vybrat, ale požádáme, aby oni sami nominovali. Ovšem s výjimkou loňského absolutního vítěze Dlouhých Strání. Ti ostatní budou mít možnost se znovu zúčastnit. Druhý ročník ankety bude vyhlášen na přelomu dubna a května.
A to je všechno. Mějte se hezky a za týden zase někde v našem kraji. Na viděnou.